V roce 2022 jsem úspěšně navštívil všechny krajní body mé rodné vlasti České republiky. A tento hraniční sloupek jsem si postavil jako svoji trofej, která mi bude navždycky připomínat moji krásnou životní kapitolu. V tomto videu uvidíte celý průběh této cesty. Nebudu dále zdržovat, přeji příjemnou zábavu. Už na začátku mého dobrodružství nastaly první potíže, protože mi skoro ujel vlak. První rozcvička, vole. Moje první cesta směřovala do Ústeckého kraje. I přesto, že pocházím z Libereckého kraje, tak to nevadí, protože je to pořád sever, který je mým domovem. Návštěva krajních bodů České republiky je zážitek, který mohu doporučit všem cestovatelům. Protože kromě návštěvy bodů také můžete objevovat krásy nedotčené pohraniční krajiny a také jsou v blízkosti bodů velmi zajímavé atrakce. Během cesty na sever jsem viděl spoustu zajímavých názvů vesnic. Vandrák probudí se ze sna, spatří vlak a znovu klesna vydájek. Z padá kastrol z kaší, na dvoře se... Je tu jedna důležitá informace, kterou bych rád pověděl. V době výletu jsem měl k dispozici pouze starou Nokii bez internetu. To si zapamatujte, protože tento fakt výrazně ovlivnil moji cestu na nejsevernější bod. Našel oblíbený lokál zabedněn. Cesta na nejsevernější bod byla plná ošklivých náhod. Když jsem dojel do Děčína, potřeboval jsem nutně na záchod. Ale vlak přijel přesně na začátek dopolední pauzy. Ježiš, já mám smůlu. Rozhodl jsem se zajít na záchod do blízké restaurace, protože jsem měl stejně v plánu něco sníst. Ale nejprve jsem si chtěl prohlédnout město, protože jsem v Děčíně nikdy nebyl. Dal jsem si vepřok nedlozelo. Bylo moc dobré. Vlak společnosti Deutsche Bahn už je na místě. Zpočátku mě to překvapilo, ale pak jsem si uvědomil, že se přes Německo jezdí standardně, protože je to tak rychlejší a výhodnější. S pánem, který seděl vedle mě, jsme po chvilce vedli zajímavou konverzaci. A ano, konverzace byla opravdu zajímavá, protože pán byl němý a neuměl mluvit. V tom momentě se krásně hodila má stopovací tabule, ze které se v té chvíli paradoxně stal skvělý komunikační nástroj.
Tady se, vážení přátelé, zastavil čas. Autobusy nejezdily skoro vůbec, takže jsem na to byl sám a musel jsem jít pěšky. Ten den bylo asi 34 stupňů, takže jsem musel povinně koupit spoustu pití. Dobrý den. V tomto opuštěném obchodě bylo dokonce zboží v neporušeném stavu. Obendává. Obendává, jo! Jo! Jsme tady. Po hodině chození jsem konečně došel do Lobendavy, která je nejsevernější obcí České republiky. Tak tahle pošta. Ta se mně hodně líbí. Nejsevernější osadou v obci Lobendava je pak osada Severní. Jeden mi řekl, že ten obchod bude opuštěný. Ale pozor, oni mají otevřeno. Kolik? 27. 27? Tak berte 29.
Díky. To pivo v tomhle počasí je svěží. Já jsem si dělal, co to bylo. V Děčíně jsem měl pivo v nádražní jídelně, tam jsem pojedl, popil a pak jsem jel sem. Já od 6 dělám, protože jezdím za chládku, že už je teplo v 11 hodin. Teplo v 11 hodin? Haha, teplo je celý den. Ale ráno to jde. Dle údajů je název Lobendava odvozen z praslovanského slova lubia, které znamená krásný potok. Nicméně je ještě jedna teorie, kde se praví, že název pochází z německého Lubendeau, což znamená chvályhodná louka. Jo, tady je všechno nejsevernější. V této chvíli nastal zlomový bod, který mojí cestu na nejsevernější bod obrátil o 180 stupňů a udělal z něho nezapomenutelné dobrodružství. Poprvé v životě vidím hraniční ceduli zblízka. Ale problém je ten, že jedu špatně. Šel jsem špatnou cestou. Já chudák ani nevěděl, jak daleko jsem byl. Tohle je trasa, kterou jsem měl jít? A tohle je trasa, kterou jsem šel já. Ale řekněme si všechno po pořadě. Jak jsem řekl předtím, měl jsem jen starý telefon bez internetu a neměl jsem ani mapu. A také mi docházelo pití a rostla žízeň. Slunce zapadá, západ. Tam je pak východ a tady by měl být sever. Tak snad jdu dobře. Hurá! Hranice. Vypadá to, že jsem dostal druhou šanci. Jakmile jsem úspěšně našel hranici, tak jsem šel podél hranice dále. 22. 21. 20. Voda. Voda! Stal se zázrak. Tohle je zázrak. Děkuji, jste zlatí. Ale obávám se, že se jedná o omyl. Já jsem tohleto nehrál, já jsem si opravdu prošel peklem. Ale bohužel jsem dostal ještě horší nápad. Jít rovnou do Německa a najít jeden z klíčových bodů. Hospodu Waldhaus, o které jsem věděl, že se nachází velice blízko nejsevernějšího bodu. Waldhaus byl vzdálený jen půl kilometru, ale opět jsem zabloudil a šel jsem někam úplně pryč. Kdybych nebyl hlupák, tak bych šel dále po hranici, protože o 37 hraničních kamenů později bych se dostal k nejsevernějšímu bodu. V tom momentě už jsem věděl, že se nedostanu domů tak, jak jsem plánoval. Tak jsem si na chvíli sednul a užíval si výhled na německý venkov. Jo, konečně jsem našel civilizaci. Ale už toho mám dost. Už bych rád šel domů, už mě to nebaví.
Zkoušel jsem stopovat, abych získal nějaký čas, ale neúspěšně. Ale když jsem šel dále pěšky, tak mi jeden pán na poslední chvíli pomohl. Notcup, ja, ich muss zu Notcup gehen. Und hier ist Notcup, ja, und hier ist Straße zu Tschechei. Ja, das ist Waldau. Dankeschön, Dankeschön. Waldau und Notcup. Notcup hier. Vielen Dank noch einmal. Moje němčina byla příšerná, ale jakmile jsem řekl Waldhaus, tak řidič věděl, kam potřebuje jet. Pojďme to už završit. Toto je můj poslední záběr, který jsem to vzdal, stejně už byla tma. Nejsevernější bod byl jen pár metrů od této značky. Tomu se říká smůla. Těsně před setněním jsem našel nádherný myslivecký posed. Byl plně uzavíratelný a byla tam dokonce peřina a polštář. Tady jsem měl neuvěřitelné štěstí. Ten posed byl tak blízko státní hranice, že německý a český signál se hádali, kdo mi bude poskytovat služby. Spánek nebyl nejkvalitnější, ale na druhou stranu jsem pocítil nádhernou volnost. Byl jsem sám uprostřed lesa a nic mě nebránilo se osvobodit od oblečení. Když jsem znovu hledal nejsevernější bod, tak jsem potkal dalšího turistu, který mi pomohl se k bodu dostat. Po cestě jsme si povídali. Dozvěděl jsem se, že německý les byl hlídaný německou stranou, takže jsem měl štěstí, že mě nikdo nechytil. Vstup na německý les byl dle jeho slov omezený. Krucipisk. Jo, dal jsem to. Po půl hodině cesty jsem konečně dosáhl svého cíle. Zvládli jsme to. Díky bohu jsme tady. Nejsevernější bod má výjimečnou historickou hodnotu, protože místo, které teď vidíte, bylo nejsevernějším bodem Československa, ale i Rakouska-Uherska. A jsem tady. Mám tu čest být poslední v knížce. Tímto uzavírám jednu kapitolu. Potom jsem šel zpátky, naštěstí už tou správnou cestou. U přechodu jsem se s panem rozloučil a popřál mu hodně štěstí. Přespání v lese mělo velkou výhodu. Byl nový den a já měl spoustu času. Nemusel jsem nikam spěchat. Proto jsem se rozhodl navštívit prodejnu medu, kde jsem si koupil výborný med a povídal jsem si s mistrem včelařem osobně.
To jsem se chtěl akorát zeptat, jak tady jdou obchody. S medem No. no, není problém prodat, je problém vyrobit. Chápu. Takže klientela, poptávka je vyšší, jestli rozumím. A vyšší než... Takže dává to smysl, protože přece jenom je to turistická atrakce. Budeme mít další a příští rok bude další, takže já už to nedělám, já už končím. To chápu. Jejich tatínek to bere, takže... Měl jsem také tu čest vidět osobně nejsevernější včelín v České republice. Cítil jsem se nádherně, byl jsem odpočatý, měl jsem za sebou jedno z nejdivočejších dobrodružství a byl jsem doma na severu. Došel jsem do Lovendavy a s radostí zjišťuji, že mám možnost jet autobusem. Měl jsem 40 minut času. Odpočinul jsem si a pak jsem měl směr Dolní Poustevna. Dobrý den, poprosil bych do Dolní Lovendávy. Můžu eurem? Dolní Poustevna, ty idioté. Já mám lístek 20. Děkuji vám. 60. V autobuse bylo skoro prázdno. V okolí byla mexická restaurace. Měl jsem velký hlad, tak jsem si dal pořádné jídlo. Jídlo bylo výborné. Nakonec jsem se rozhodl podívat se ještě jednou do Německa. Došel jsem na nádraží a už jsem se těšil, až se vrátím. Těšil jsem se tak moc, že jsem já kretén nastoupil do špatného vlaku. Naštěstí to nebyla velká chyba. Průvodčí mi doporučil vystoupit na zastávce Vilémov u Šluknova, kde jsem ještě mohl nastoupit na svůj vlak. Tak to byla už poslední neplánovaná změna. Jakmile jsem seděl ve vlaku, věděl jsem, že můj neuvěřitelný příběh konečně skončí a já se konečně dostanu domů. Do druhé destinace jsem jel autem se svojí maminkou.
v rámci návštěvy jejich přátel. Díky tomu byla má cesta na nejjižnější bod o hodně jednodušší. Na začátek jsme museli dojít do Českého Krumlova, abychom udělali drobné nákupy. V průběhu cesty jsem opět viděl několik zajímavých názvů vesnic. Jednu jsem dokonce i sám navštívil. Hele, mám krocaní kámoše. Krocaní kámoše. A teď zpátky! Neuvěřitelný klid. Po odpočinku jsme mohli konečně jet na nejjižnější bod. Jeho zvláštností je to, že pokud návštěvník bodu jde autem, tak musí dojít k bodu ze strany rakouské, takže se podíváme krátce i do Rakouska. Však do mé vlasti vést, ta země nejkrásnější, nedáví za celý svět. Do těch míst důvěrně známých vždy rád se vracím zpět. Co skrývá v nás ta nejhezčí má vlast, moje jižní Čechy, moje česká vlast. Jedeme do příhraniční vesničky Ráding, kde jsou dvě zajímavá místa, která jsme v rámci cesty chtěli navštívit. Už ho vidím. Díky dešti byl vzduch nádherně svěží a krásně se nám dýchalo. Tento hraniční bod se charakterizuje jako vodní, to znamená, že hraniční sloupek, který vidíte, je pouze orientační. Nejjižnější bod se tím pádem nachází v prostředku vodního toku. Já jsem tady. Rašivky máme.
Podívali jsme se do české strany po houbách, ale nic tam nebylo. Naší další lokací jsou takzvané švédské šance, což jsou pozůstatky z 30leté války. Nedaleko stála i rakouská restaurace, kam jsem si chtěl dát polévku na doplnění sil. Zavřeno, škoda. Alespoň jsem se pousmál nad roztomilostí rakouské němčiny. Äpfel, zemský jabka. Ach, ta rakouština. Byl čas vrátit se domů a v porovnání s nejsevernějším bodem musím říci, že tohle byla procházka růžovým sadem. Úspěšně jsme se v jižních Čechách ztratili. Takže od začátku, jak se nám to podařilo? Na naší tradiční trase byla uzavřená silnice, která nás donutila odbočit mimo dálnici. Ale z důvodu nedostatečných informací na značkách se nám nepodařilo najet na dálnici do Prahy. New York in the fall. Detroit in the winter didn't prove a thing at all. Ale nebyli jsme jediní. Bloudících lidí bylo spoustu a my všichni jsme si udělali nedobrovolný výlet do krásných vesniček jižních Čech. Can't find no place to settle. Ooh, I got those Roman blues. Joined the club in old St. Louis, that GI Free Loot Club. Stood in line so long, man, I wore my legs down to a nub. I hit the road again. Yes, I hit the road again. V některých vesničkách jsme se objevili i vícekrát a každou minutou jsme byli více nervózní. So I hit the road again. I thought I'd made it, Jack, in good old Albuquerque. I was on the wrong track, you know, they tried to make me work. I hit the road right quick. Yes, that judge was much too slick. Can't find no place to settle, so I hit the road right quick. Then Las Vegas was the next stop. That fast town left me weak. The dice man made 12 passes. I was up the well-known creek. Those gamblers put me down. Yes, I had to walk right out of town. That ain't no place to settle. I had to walk right out of town. But I hit the greatest town of all. Po chvilce maminka zkusila zapnout GPS, ale to nefungovalo. Yes, I got my boots all laced. Found me a home, I don't have to roam. It's good news, I lost those Roman blues. V jednom momentě jsme toho měli dost a museli jsme přijít s nějakou alternativou, protože docházel benzín.
Já jsem navrhl zabočit do obce Blatná, která se nám na značkách párkrát nabídla, protože jsem měl dojem, že ve větší obci budou dopravní značky přesnější a nabídnou nám také cestu do větších měst. V Blatné se nám nabídl směr do Plzně, který sice nebyl perfektní, ale v tu chvíli nám to bylo jedno, protože to bylo lepší než nic. Natankovali jsme a jeli jsme domů. Ve své třetí cestě jedu konečně na Moravu. Na tento výlet jsem se dlouho těšil, protože se po objevení nejvýchodnějšího bodu nebudu hned vracet domů. Budu pokračovat dále do milovaného Polska, kde přespím a poté navštívím bod, kde se stýkají 3 země. Česká republika, Polsko a Slovensko. Když jsem doma plánoval výlet, uvědomil jsem si, že cesta na nejvýchodnější bod bude ze všech cest nejdelší. Proto jsem musel nastudovat i jízdní řády autobusů, abych byl připravený na všechno. Máme tu komplikace. Byl jsem vyhozen a teďka čekáme někde na Moravě, až se otevřou. Jelikož jsem chudák a nechtěl jsem dávat extra peníze za místenku, tak jsem často měnil místa ve vlaku. Měla si víc ještě? Ono má v připravce dokonce na tebe. Je pravé poledne a momentálně se nacházíme Ostrava Svinov. Pomalu a jistě se blížíme k cíli. Asi ještě hodinu. Jakmile jsem začal vídat nápisy stanic ve 2 jazycích, tak už mi bylo jasné, že za chvíli budu vystupovat. Dámy a pánové, příští stanice Návsí, Navše, pravidelný příjezd ve 12 hodin 47 minut. Dorazil jsem do Návsí a dále jsem pokračoval pěšky do legendárního Jablunkova, abych po dlouhém sezení nastartoval nový. A jsme tady. Jablunkov je v dnešní době nejvýchodnější město České republiky. Před tímto výletem jsem tam návštěvou Jablunkova hodněkrát přemýšlel, protože mě zaujal jeho neobyčejný název. Ale především jsem na internetu často narážel na takzvané metody v polském jazyce, což jsou podvodné reklamy, které lákají uživatele na efektivní vydělání peněz, nenáročného hubnutí nebo dokonce i zvětšení kohouta. A tím nemyslím to zvíře, které ráno kokrá. Že je nebe na zemi, pravdu mám, věřte mi, za život dám, i když nerad umírám, nejsem sám. Věřte mi, proto
toho, kdo chce žít, je na světě plno krás a z těch krás nebe mít záleží jenom od nás, jen od nás, věřte mi, záleží. Zajímavostí je, že tu lze najít další obec s názvem Písek. Na zemi. Pro toho, kdo chce žít, je na světě plno krás. Po chvilce jsem došel na Jablunkovské náměstí. Měl jsem hodně času, tak jsem se rozhodl poznat Jablunkov zblízka. Záleží, kdy přijde čas, kdy pro nás bude nebe na zemi. Kdy pro nás bude nebe na zemi. Jsme v Jablunkově, tak si koupíme jabko. Jablunkovské jablko. Naši aplikaci? 22. Jakmile jsem si koupil svačinu a pití, šel jsem dál směrem na Bukovec. Ale bylo opět takové horko, že jsem raději jel autobusem. Tak. Na začátku této kapitoly jsem řekl, že budu ten den v Polsku přespávat. V Bukovci jsem zavolal znovu majitele penzionu, abych ho seznámil s aktualizacemi. Chciałem tylko powiedzieć, że teraz się znajduję na miejscowości Bukowiec i dotrze do Pana chyba około godziny 17. Chciałem się zapytać, czy to jeszcze będzie w porządku. Niestety nie ma innej możliwości. Na szczęście potrafiłem złapać autobusa w okolicy Jabłońkowa i dotrzeć z autobusem do Bukowca. W porządku, z góry do Pana zadzwonię i potem zrobimy resztę. Dziękuję bardzo, do widzenia. Pán mi nabídl, že mě vyzvedne u česko-polské hranice, čímž mi velmi pomohl.
Já si tohodle kámoše spletl s ovečkou. Hlídáš? V určitém momentě jsem se svým orlým zrakem mohl spatřit ceduli, která informuje o prezenci státní hranice. S nadšením jsem šel vpřed. Dle mého názoru je nejvýchodnější bod nejvíce turisticky udržovaný, protože u bodu si můžete sednout, je tam čisto, jsou tam směrovky do dalších destinací a po cestě si dokonce můžete na informačních tabulích přečíst více o okolí. Byl jsem tady. A tam už je Las Polský. V té době jsem ale nevěděl, že sloupek nepředstavuje přesný bod, bo se jedná o další příklad vodní hranice. V každém případě se jedná o náš nejmladší krajní bod, bo v dobách Československa sahal až na území dnešní Ukrajiny. Tutaj. Tu już jest Jaworzynka. Tu już jest Jaworzynka? To wspaniałe. Na Google Mapach to wyglądało jeszcze gorzej, jeszcze dalej. To są Jasnowice, a Jasnowice to jest część Istebnej. Jaworzynka. A Jaworzynka to jest trzecia wioska. Więc mam nadzieję, że jak to się mówi? A Krzyżówka już tutaj? Niesamowite. Te rzeczy są pewnie blisko siebie. To są z wieprzowego, z grubego jelita i z żołądek i na soku z kiszonej kapusty robione. O la la, bardzo ciekawie, spróbuję. No, rewelacyjne. To wam proponuję, to se zaćcie jutro, jak będziecie w Biedronce, to jest 200 metrów od Biedronki. Nohy jsou na správném místě, nebojte. Došel jsem na skvělou domácí večeři a ve zbytku dne jsem se flákal. Tyjo, to je krásný. V té době hráli Poláci důležitý fotbalový zápas. Pár hostů se připojilo a sledovalo hru. Odcedzić. Do roztworu wsypać kilogram cukru. Tak. Zagotować. Já dal přednost objevování polských Beskyd. To je pěkný. To by mohla být dobrá fotka. Hopla. Zajímavostí je to, že jak jsem se nacházel blízko Trojmezí, tak jsem měl možnost sledovat televizní kanály všech 3 států. Ale na to jsem byl již příliš utahaný.
Czy Stefanie bez zniszczeń. Chcesz prawda, a hepastlimin? Biorę, ale na wątrobę. I bardzo sobie chwalę. Nowa odmiana, na którą zresztą szukamy nazwy, dlatego Zde je zajímavost našich polských sousedů. Jejich záchody mají speciální značení. Dámy otevírají dveře s kolečkem, kdežto pánové otevírají dveře s trojúhelníčkem. Na tyhle záchody si snad nikdy nezvyknu. Nyní pojedu do města Ístebna, kde si udělám nákupy. Ano, pojedu. Paní z penzionu tam jede, tak jsem využil situace. Hej hoja, hoja, svoboda moja. Hej hoja, hoja, svoboda moja. Powiedz, że mi moja najmilejsza, i ci będziesz moja. Powiedz, że mi moja najmilejsza, i ci będziesz moja. Ja ci nie powiem, bo sama nie wiem. Ja ci nie powiem, bo sama nie wiem. Ja je młodo jako ta jagoda, robić nie umiem. Po nákupech jsem zkusil někoho požádat o svezení, abych nemusel ještě s tím těžkým batohem chodit. Toto je československo-polské trojmezí. Dle mého názoru je krásně udržované a vybavené. Děti si mohou na polské straně hrát na hřišti a rodiče si mohou sednout a pojíst na české straně, kde je bistro. Bohužel, bistro bylo v době mé návštěvy zavřené. Trojmezí je nejvíce navštěvované Poláky. Na druhém místě jsou Češi a Slováci jsou na posledním místě, protože pro ně je Trojmezí hůře dostupné. Na každé straně je symbolický obelisk, reprezentující zemi, na které stojí. Lidé se často fotí u polského obelisku. Někdy v domnění, že to je přesný bod styku všech tří zemí. Ale není tomu tak. Oficiální bod najdete dole pod lávkou. Nelze ho přehlédnout. Právě v tuto chvíli se nacházím ve všech třech státech.
Na chvíli jsem si odpočinul v altánku, napil jsem se, přečetl polský tisk a pak už bylo na čase se vrátit domů. V té chvíli už jsem výmluvu nenašel. Musel jsem jít pěšky. Česká strana má ještě jednu chloubu, a sice sýrárnu s mléčnými produkty vysoké kvality. Bez toho jsem nemohl pokračovat. Sýrárna byla v plánu a já si tam koupil výborné sýry. A tu jest. Hele, našel jsem hříbečka. Tenhle bude československý. A tak dál. Cesta, kterou jsem šel, šla krátce přes hranici. Důsledkem toho jsem mohl neoficiálně kráčet Československem. A tady už máme slovenský přechod. Po chvilce přišly kopce a sranda skončila. Ten kopec je hrozný. Ale ten výhled za to stojí. Na severu jsem sice trpěl horkem, ale východ byl ještě horší. Měl jsem na zádech několik kilogramů a chodil jsem do kopců. To píše. Nie jestem sponsorowany. Na autobusové nádraží 200 metrů? Výborně, a do Násí se tedy dostanu. Výborně, to mi spadl kámen ze srdce. Jakmile jsem našel zastávku, tak jsem měl opět radost. Ne, autobus nejede. Do prčic. Ta bohužel netrvala dlouho. Takže můžu s vámi do Jablunkova. To rád slyším. Dojdu si pro věci a hned se vrátím. Jo, to je první stopování, co se povedlo. Kurva, mám radost. Говорю по-русски, конечно. Говорю по-русски, mówię po polsku, mówię czeski. Oczywiście. Widziałem, że pani ma polski samochód od syna, teraz wiem, więc chciałem pogadać po polsku, bo myślałem, że pani nie rozumie. Přesně jak říkáte, seretem miluji tě, neboli seru na tebe. Byl jsem narvaný v malém autě s plným batohem, ale s dámama byla sranda. Pokud sledují toto video, tak jim posílám pozdravy. My jsme v Jablunkově, centrum, kde chcete. Vidím. Co nejblíže k nádraží a budu vám na do smrti zavázaný. Tak máže to Jablunkov centrum. Na vše. Proszę, to nie na wsie. Na wsie co na wsie, to nic po polsku. No bo piszą, obecnie urząd gminny. Ach tak, więc to na wsze jest tylko takie dziwne tłumaczenie, tak? A to dosłowne tłumaczenie naszego na wsi. Skoro Polka mówi, że to jest niepoprawne, więc będę wierzył.
Zvládli jsme to. Díky bohu. Získal jsem půl hodiny. Dal si vítězné pivo a pak jsem nastoupil do vlaku. S úlevou jsem si odškrtl 3. krajní bod. Má úcta, pánové. Taky. Je super vědět, že už sedím ve vlaku a že už jedu domů a že všechno může jíst. Já si s dovolením lehnu a končím s natáčením, už to mám jíst. No, to je slušný. Moje dobrodružství se pomalu blížilo ke konci. Jel jsem na poslední krajní bod na západě Čech. S létem jsem se rozloučil. Přišel podzim a s ním také přišly nižší teploty a kratší dny. Každá cesta byla něčím výjimečná. Na severu jsem jel přes 2 státy, na jih jsem jel autem a cesta na východ byla nejdelší. Nicméně cesta na západ je pestrá díky nejvyššímu počtu přestupů. Má plzeňská premiéra. Chtěl jsem si od srdce prohlédnout město, ale měl jsem čas jen na nákup svačiny. Je na západ cesta dlouhá, zbytečná, marná je touha. Hola, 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 hola. Zima rozhodně změnila tvář přírody. Na Chebu to vypadalo ráno jako na horách. Cesta tam zarostlá travou, marně dnes hledám tu pravou. Aš je obec s nejkratším názvem v České republice. Nicméně není sama, protože existuje i malá obec na Pelhřimovsku s názvem Eš. Čeká mě poslední přestup. Je to speciální vlak, který jezdí jen do jedné zastávky, což je Aš město. Opravdu neobyčejný vlak. Název města Aš je odvozen z německého Ische, což znamená lipan. Proto se znak města Aše skládá ze 3 ryb. Na cestě na nejzápadnější bod jsem si všimnul této cedule, která mi připomněla, že v dobách komunismu bylo toto místo hodně jiné, než je teď.
Co tím chci říct je to, že tady nebyla jen obyčejná česko-německá hranice, ale také historicky důležité trojmezí, které označovalo Československo a tehdejší západní a východní Německo. Na připomínku těchto časů leží na stejném místě trojmezní kámen, vzdálený asi 7 km vzdušnou čarou od nejzápadnějšího bodu. Dovolím si sdílet ještě jeden neobyčejný fakt o městě Aš. Název města v litevštině znamená já, ale i pro nás jsou ve světě zajímavé názvy obcí. Cesta, kterou jsem šel, mi nabídla vstup do německého výběžku, který lze najít pomocí hraničního potoku. Šel jsem se tam podívat, lákalo mě to. Slyším hraniční potok, takže po mé levici je už německý výběžek. Co mě překvapilo je to, že jsem kromě standardních hraničních sloupků našel také staré hraniční sloupky z roku 1844. Písmena D a B mi potvrdili, že jsem v tu chvíli byl v blízkosti největší spolkové země, Bavorska. Moje snění nic nezmění. Právě teď kráčím bavorským lesem. Písničku, kterou jen znám já. Tady se mluví německy, tady pak česky. Zde jsme v Bavorsku a zde jsme v Karlovarském kraji. Guten Tag, meine Kameraden. Nastaly první komplikace. Cesta byla pod rekonstrukcí, což mi cestu zkomplikovalo. Nepohodlí pocítili především moje boty. Olala, to je výhled. Ale na oplátku jsem dostal menší odvoz. Jelikož se opět jednalo o bod, který se nacházel ve vodním toku, tak se musel hledat Jelikož se opět jednalo o bod, který se nacházel ve vodním toku, tak se musel hledat Jelikož se opět jednalo o bod, který se nacházel ve vodním toku, tak se musel hledat další hraniční potok. Tam někde už je nejzápadnější bod. Dopředu chceme se brát, nemáme čeho se bát. Jedeme a vítr vesele zpívá nad řekou,
Byl jsem tady. Byl jsem tady. Píseň přírody, z lesu i od vody. Slyš hlasy mládí a přijď mezi nás, kde voní les a jed je plný krás. Zní píseň přírody. I tento bod má historickou hodnotu. A kromě roku je zde i viditelný důkaz, že toto byla hranice Československa. Abychom zvítězili. Je zde i k dispozici nouzové místo na přespání. To jsem ale naštěstí nepotřeboval. Moje cesta ještě nekončí. Ještě jsem chtěl jít do nedalekých dolních pasek, kde teče léčivý pramen, který jsem chtěl ochutnat. Po cestě jsem našel pozůstatky zaniklé obce Újezd u Krásné. Jedná se o hřbitov, kde si lze prohlédnout i náhrobní kameny. Po prohlídce hřbitova se mi podařilo oslovit německý pár, který byl na cestě do Aše, stejně jako já. Se svojí hroznou němčinou se mi opět podařilo dát najevo, co potřebuji. Vystoupil jsem u vlakového nádraží a pokračoval dále do centra města. Můj autobus v té chvíli nejel a musel bych čekat hodinu, což se mi nevyplatilo. Tak jsem šel dále. Dřív než stála první ves, dřív než ve vsi štěkal pes, svět nebejval jako dnes. Nebejval svět, jako je dnes. Na té louce zelený jeleni se nepásli a holka modrooká u potoka nebyla. U potoka nesedala. Ani na pražským mostě rozmarínka nerostla, zkrátka na ten boží svět nebyl krásný. Tak jsme to dokázali. Ochutnáme pramen. Nicméně musím máknout, že za 20 minut jede autobus. Pátráš nebe komise, sem asi svět chybuje. Odmítám dozví se, že se nic nevyvinuje. Mocný stvořitel na zem seslal Pegasa a dal mu rýmu pytel, ať zpívá lidská chasa. Pegas měl křídla... Stihl jsem to přesně na minutu, ale i přesto můj autobus nejel. A já si musel stopnout dalšího člověka. Jakmile jsem pánovi pověděl o účelu mé cesty, tak mi řekl nehezkou současnou historii dolnopaseckého pramene. Oni to vyvrtali a 3 hodiny od 12 do půl třetí, to se stalo 1. srpna 14 to navrtali. A pak udělali ještě druhý vrt a ten to nespůl, tenhle první. Já jsem byl na životním, generální ředitele státních lázní zřídel. Byla se doma komora, nic neuděláte, nic. Prostě to zničili, do novince mi dostal Mladá fronta, všecko. Neuděláte nic prostě. Díky stopování jsem získal dostatek času na vlak. Tak jsem se rozhodl jít do restaurace na pořádnou večeři. Dal jsem si opět své oblíbené vepřok nedozelo a bylo opět výborné.
Má zpáteční cesta už byla bez problémů a všechno šlo podle plánu. Mimochodem, to, co právě vidíte, je v tuto chvíli historie. Budova nádraží se na začátku roku 2023 začala bourat. Byl jsem jeden z posledních, co ji viděl naživo. Tak jsem navštívil všechny krajní body České republiky. Nicméně ještě nejsem spokojený, protože přede mnou stojí ještě jeden důležitý bod. Tím bodem je samozřejmě geografický střed České republiky, který má stále spojitost ke všem krajním bodům. Proto jsem se ho rozhodl přidat na konec tohoto vlogu. Byl konec listopadu a zima klepala na dveře. Geografický střed, který jsem měl navštívit, nebyl jediným středem mého dne. Náhoda zařídila, aby se můj poslední výlet konal ve středu a aby dokonce i moje jízdenka stála přesných 500 korun českých. V době této cesty jsem opět narazil na pár zajímavých názvů obcí. Vystoupil jsem v Světlé nad Sázavou, kde jsem musel rychle přestoupit na vlak jedoucí do Letče nad Sázavou. Měl jsem čas, tak jsem si dal rychlou kávu. Do noci před tunelem zahouká poslední vlak, co veze opožděný nádražáky domů spát. Zhasni tu písničku a napít videj, před spaním chci si ještě přečíst pár hvězd. Ta řeka jak pohádka, co vyprávěli naši v chatě, kde byl les. Pravenční skála plná našich jmen a pražce plný hřebů, z kterých si letopočet přečíst mohl. Viadukt, kam se schodil učit bát, jak strašně duní, když projíždí vlak. A táta s mámou, co foukali nám brány, když chodili jsme domů spát. Nad Sázavou. Občas vzpomene si člověk asi na ty časy krásný, kdy zpívali jsme Brontosauri Spirituál. Do noci před tunelem zahouká poslední vlak, co veze opožděný nádražáky domů spát.
rozkvetly zas, v Zázavě zase prý hromada ryb. A dokonce prý indiánský týpí se tu objevilo v údelí. Nad Sázavou, občas vzpomene si člověk asi na ty časy krásný, kdy zpívali jsme brontosaury spirituál. Nad Sázavou, občas vzpomene si člověk asi na ty časy krásný, kdy zpívali jsme brontosaury spirituál. Dále jsem pokračoval pěšky do obce Číhošť, kde udělám i krátkou zastávku v místním kostele. Jo, a odtamtud ho přesadili sem, no a tady na něj ušili boudu, no a tady to obsadili všechno v Číhošti a pak to tam nalíčili, zrichtovali, no, jak tam tahá za provázek. Zkrátka to potom na něj natočili to, tam byly kolik dní a nocí to tam richtovali, než to zrichtovali tak, aby to odpovídalo tomu komunismu. Zkrátka, aby to odpovídalo jejich představám režimu. No. To chápu, je to odporná záležitost a nesouhlasím s tím. Já nejsem ani na straně komunistů, ani na straně křesťanů. To jsou vzdálené tábory. Nicméně jsem dobrý člověk, snažím se lidem pomáhat, rád s lidmi komunikuji a vyměňuji si s nimi názory. Obecně ale konstatuji, že je hrozné vzít člověka jen na základě domněnek a umučit ho, jen aby to nějak pomohlo nebo vyhovělo elitám. Umučili ho, no, to je tvůj. Ať už se jedná o kohokoliv, komunistu, křesťana nebo někoho jiného, když jeden člověk mučí druhého člověka, to je obecně vzvrácenost. Všichni jsme lidi, ale někdo chce být něco více a podle toho se tak chová. Povím vám teď více o středu republiky. Tento bod se od všech krajních bodů pochopitelně liší a má odlišnou charakteristiku. Krajní body vznikají automaticky z hranicí, ale geografický střed se musel pomocí analytické geometrie pečlivě vypočítat. O výpočet se postaral inženýr Ladislav Fofonka, který se geodézii věnuje již několik let. Po dvouhodinové procházce jsem konečně došel do Číhoště. Toto místo je kromě geografického středu České republiky známé také tím, že v nedalekém kostele se stal tzv. Číhošský zázrak, který na konci 40. let minulého století rozdělil tehdejší Československo na dva tábory. V době třetí adventní neděle 11. prosince 1949 měl farář Josef Toufar kázání, při kterém se na svatostánku rozpohyboval dřevěný kříž. Jeden tábor to považoval za boží znamení, druhý tábor za inscenaci a podvod. Státní bezpečnost po několika dnech Josefa Toufara zatkla a umučila k smrti. Josef Toufar byl pod falešným jménem hozen do hromadného hrobu. Po několika letech se ale dočkal důstojného pohřbu a církev v roce 2013 schválila jeho blahořečení. Zázrak do dnešního dne ale zůstává nevysvětlitelný. Stroganov s rýží mi chutnal. Konečně se blížím do konce svého velkého výletu.
Bylo předpolednem a v tu chvíli jsem se zamyslel. Jel jsem na střed republiky ve středu, což je střed pracovního týdne. Monumentu jsem se tedy dotknul ve středu tohoto dne, přesně ve 12 hodin. Prohlédl jsem si okolí, všiml jsem si zajímavých směrovek, které mi připomněly místa, která již moc dobře znám. Byl jsem tady. Byl jsem na středu republiky ve středu, ve středu, ve středu.